Čau, vítám vás tady u dnešního videa. Dneska se podíváme na hru Dwarves. Je to strategický RPGčko, hra je vytvořena na základě románu Trpaslíci, který si můžete určitě přečíst. Někdo jsme si z toho četli. Každopádně je to úžasný román, já ho mohl si ho přečíst, nečetl jsem ho. Takže pomohla si všem, co ho četli a znají celý lore, univerzum, všechny postavy. Já bohužel do toho skáču úplně poprvé. A strašně se na to těším. Hrozně moc si přečíst tu knížku, bohužel jsem to nestihl před vydáním té hry. Je to 3-4 díly, to jsou tuším. A pustíme se do hry. Já jsem tu hru ještě nehrál, určitě budeme překvapení všichni, co se tu bude dít. Vlastně jak vidíte, tak strategické RPGčko, dá se prostě zastavovat. Máme nějaký spely, život, to modlí pod tím předpokládá, že využijeme na používání našich spelů. Náš první útok je Mighty Blow, to znamená, že dáme damage v okolí a knockbackneme nepřátelé zpátky. Charge, klasika, prostě běžíme a strkujeme nepřátelé před sebou a leap attack, že vyskočíme do vzduchu a odhodíme všechny nepřátelé kolem. Náš úkol je zabít 60 orků, tak se do toho pustíme, skočíme dolů. Ovládá se to jako, dejme tomu třeba Diablovka. A tady se evidentně jako mátí. Tak tady zabijeme jich všech 60 a pustíme se do příběhu. Hra by měla mít i svoji fyziku, takže to znamená, nebo já jsem to respektive viděl v videu, že se dají třeba schazovat nepřátelé přes různé překážky, schazovat z mostů do vody. Takže na to se určitě těším, až to taky vyzkouším. Tady koukám, že to je... Jo, tady si to rovnou můžeme ukázat. Já se pokusím někoho schodit. Snad nemůžu spadnout i já sám. Ještě takhle? Tohle se mi je odhodit. Každopádně doufám, že se nám to určitě povede. Tak. A jo, to jsou tady ty modrý štíty teda pod naším ukazatelem životu, to znamená, nebo to neznamená, to je jasný, a že to může přesto využívat vlastně ty spely. Nějaký dárek jsme dostali, tak si ho jdem pro něj. Jo, to si nějak tak jako mi došlo asi, jakože na to musím kliknout. Hop. Co by to mohlo být? Chvilka napětí. Prezent, nějaký dárek pro orky, bomba, paráda. Taky, že sakra tady chtěl. Tady můžete vidět, že opravdu ta fyzika trošičku funguje. My odhodili ty orky pryč. Mě zajímalo jako, to se mi moc jako nelíbí úplně, že docela dostávám. Utečem trošku jako dozadu, protože já nemám největší pojetí, že se můžu jako, něco inventáře, nikdy Ička nefunguje jako inventář. Tak já se tady trošičku jako schovám za nima, trošku poserám. A mě tam další bomby, protože to je legrace. Tak, ty štíty dostáváme asi jako i když mlátíme, protože mi přijde, že když jsme nemlátili, že se nám to obnovuje se to stejně rychle. Takže zabijeme 60, ještě jeden, kascéno. Já se budu snažit do kascény kecat, doufám, že tam se zapnou titulky. A někdo proběh, My king, what are you doing here? Giselbert I, the father of the Fifthling clan, has not been on the front line of battle against the creatures of Tion for many cycles. The king surveys the battlefield and the defenders with a grave expression. We are too few. This you know as well as he does. But there will be no reinforcements arriving. Hundreds of brave warriors lie inside the fortress dying. The illness is running rampant. It brings weakness and death. Stay at your posts. Be as steadfast as the granite of which we are made. Nothing can break us. Vrakas is with us.
Takže jsem to správně pochopil, takže asi trpaslíky stihla nějaká nemoc, protože on říkal, že vlastně, nebo říkali nám, ta narátorka říkala, že trpaslíci vevnitř leží a jsou stižení nějakou nemocí. Těžko říct, co se jim stalo, snad se to dozvíme v průběhu příběhu. A tady už vidíme, že můžeme ovládat 2 postavy. OK, můžeme teda asi takhle a můžeme, jo, mezi 1 a 2 můžeme přeskakovat mezi těma postavami, nemám největší ponětí, jaký počet jich můžeme mít ve skupině. Kolik hrdinů, tak vyskočíme, ještě se uděláme, co má král za spely, klív, takže to je odklidí stranou a odhazuje jako z cesty, tady to je stun a tohle je nějaký buff, který zrychlí mlácení. Evidentně jo, a ježiš, to jsem nechtěl. A zkusíme si, jak funguje tenhle ten jeho spell. Spadnu od Dave. Tak, každopádně máme ještě docela dost bomb, tak je tady bod. Tak je tady bod hodíme. A budeme se snažit zabít 2 ogry, což jsou 2 hustáci velký. A oni ovládají svoje, evidentně. Mě zajímavé, jestli my můžeme zranit taky svoje. Já doufám, že ne, takže to bude docela důležité, ale tady vládnu se, jo. Tak, ještě bude. Takže toho se prostě neomluvím. Co dělat teda tohle? To je vyměříme a i healuje to, ale měli jsme mlátit rychleji. Máme takhle sluše, ale je to nic. A jeden je dole. My označíme a prostě najdeme všechno. Natlačíme je až do báze zpátky, až do jejich rodné země. A charge teda neubírá, ani nedává stůl, teda přišlo. Vím tě, může orku. To se dá přiskrovat tady. Já mám ale radši jako přehled hrát, takže budu hrát spíš s tímhletím. Respektive, je všechny šoupne na stranu, protože potřebujeme pravý celkem ještě. Tam začal to znič tady. Král se tady nezadím s tím všemi. Dělíme to i jeho, což je úplně skvělý. Ty vole, tohle dává fakt damage. No, má dost života, takže v pohodě. To myslím na obtížnost medium, nevím, jestli jsem to říkal nebo neříkal. Každopádně dá se to snížit a naopak ji snížit. Já doufám, že to nebudu muset snižovat. Naopak, když to bude nechtít, tak to 100% mě rád zvýším, protože vím, co kecám. To jsem třeba na hru, která jako fakt se mi to zatím líbí, ale hrozně rád ten typ her. A uvidíme, kam nás příběh zanese, protože já jsem viděl v traileru, že tyhle ty 2 nejsou hlavní postavy, za které budeme hrát. Že to měl být nějaký jakoby kovář nebo jiný trpaslík, který se nezdá být vojákem. Každopádně vidíme. Ničíme. Tak. These are the ones who attacked us in the tunnels. We suffered great losses beating them back. Come here and I'll split you like a straw, you treacherous elf! In his fury, the old king radiates a ferocious power that none of Sitalia's children could withstand. But the slight, willowy being sitting astride the shadow mare just grins down, mockingly. You are mistaken. We are Alpha. We are here to destroy the elves. All peace-loving beings here in Girdlegard are under our protection, and you cannot open the gate that has barred your path into Girdlegard since the creation of the world. Not us, but perhaps one of your kind. This cannot be. Silence, you fool! Fracas, forgive me for what I am about to do. Quickly, in formation! You must hold them back until I close the gate! Pauza. Takže stalo se to docela hodně, takže evidentně nás jeden z trpaslíků zradil, nevím proč to udělal. Protože ten elf chtěl zabít jiný elfy, já fakt nevím, jak jsem říkal,
Tak jsem nečetl knihu, takže nevím, jaký tady jsou vztahy mezi rasama, kolik ras to je, evidentně jsme viděli elfové, tu jsou trpaslíci, tady jsou teda orkové. Kdo ví, koho ještě vidíme? Musíme to do toho, musíme udržet si je pryč od něj, tady od krále, než to zavře, protože to píše 0 z 5 aktivováno, tak to předpokládám. Tady musíme dát nějaký čas, ale zkusím bodat. Tady je bodat, to je skvělý. Dobrý. Už se rozhodnu. A vytýká z nich krev zelené, když umřou? Jo, vytýká. To je fakt dobrý, fakt zatím super, uvidíme, jak ten příběh bude odehrát, jak to bude svížný, jestli bude zdlouhavý, nevím, jak to bude probíhat, jestli si jako budeme brát úkoly, nebo jestli to je taková lineárnější hra, kdy dostaneme úkol, budeme se můžeme snažit splnit, těžko říct, nevím ani, jestli můžeme tady mít equip nebo inventář, který se mi nepovedlo otevřít přes íčko. Tadyhle za uvídení můžeme kliknout, tady vidíme nějaký úkoly. Každopádně uvidíme v průběhu hraní, že tam to povede. Tady zatlačíme docela dozadu. Ježiš, ještě jsem se trefil. Takže tu prohodíme. Tak. Jsme to dokázali asi. Brána je zavřená, což je úplně úžasný. Ježiš, chudák král. Chudák král. Look at me. I am Sintheras, the reaper of your death. I will take your life, and the land will take your soul. Get out of my sight, pointy ears, and let me delight at the closed gate a little longer. The gate may have closed, but when you rise again from the dead by the power of the land, you will be one of us, and you will open it. Never! My soul belongs to Rakas. No. Your soul now belongs to the land, and henceforth you will belong to it forever. Now die, and return. Then hand us Girdlegard. Takže oni všichni umřeli. Což je nepříjemné, tam to je nějaký ten elf, vypadá jako by byl nějaký nekromancer, že jo. Já jsem teda z toho rozhovoru pochopil, že ho oživí, až umře, aby je posil dovnitř. No, uvidíme. Tohle z toho by měla být asi ta hlavní postava, kterou by se měli hrát. Uvidíme. Tak jo, koukám, že teda můžeme vybrat, co odpovíme. Zajímalo by mě, jestli to bude mít nějaký dopad na příběh. Tady ani jedna z těch možností asi ne, ale do budoucna, takže... You look dreadful. What a charmer. The maid gives you an ironic, reprimanding scowl. Ikana has been crying half the night. When you were teething, I carried you around the vaults. You played with my beard and I sang you to sleep. Frala smiles. She's heard this story many times before. That was 23 cycles ago. I'm quite sure you didn't sing. You might have grumbled a bit. If what you've read about the dwarven lifespan is true, it will be another 300 sun cycles or more before you are called to the Eternal Forge. The certainty of one day having to witness Frala's death already burdens your heart. Okay. What can I do for you? For me, nothing. It's Lot Yonan. He wants to see you in his study. In your mind, you go through all the recent incidents that might have annoyed the Magus. Apart from a few little squabbles with his famuli, nothing worth mentioning happened since the incident with your beard. You nod. Okay. I better not keep the Magus waiting. See you later. There's goulash for dinner. Goulash for dinner, takže máme k večeři There was a guláš. time when you could hardly lift the heavy hammer. Now you No, že barely můžeme tak notice jako it anymore. evidentně s nějakými předměty. Zajímavé, jestli tady jako můžeme něco objevit, nebo jestli to jenom proskoumáme. To bylo look at the leather cloth. Máme sekiru. Sekira je za zlatý. Je to půlko za $1. OK, můžeme si ji nechat? Inventář? Yes, inventář. Takže máme inventář, předtím to nešlo.
Což je teda jako škoda, ale nevadí. Každopádně získali jsme sekiru, ale já nevidím jako postavu jako zbraně a armory, který má, no asi třeba to třeba zatím ještě ne. Zpřístupnilo, tady máme nějaký zlato, který může být vyměněno za zboží nebo za nějaké služby. Tady máme jídlo, který mě automaticky uzdravuje, takže já předpokládám, že si mi to asi samo spustí, že mám málo života. A tady je nějaký fralin amulet. OK. Naše skilly, pasivka, stubborn, tvrdohlavost, že když máme míň života, tak dostaneme bonus k brnění a k poškození a tadyhle je Blacksmith Blow. To mi přijde, že to je stejný jako ten spell, co měl u toho předešlého trpaslíka, co jsme používali. Tak. Můžu ještě na něco, podíváme se tady do toho. Kdybyste to chtěli číst, já to budu nejspíš jakoby proklikávat, asi aby to tolik nezdržovalo, protože já se vsadím, že takhle RPGčko mají hodně těle z těch objevitelných věcí, které můžeme jako prozkoumovat a zabralo by to hrozně moc času, takže já to nejspíš nebudu jako na všechno prozkoumat. Ještě se podíváme tady, protože je dost možný, že tady budou nějaký předměty, kterými si můžeme vzít z začátku, tak to bývá uhodit takovýhle RPGček. Tohle to vypadá jako na nějaký oltář a nic jsme asi nedostali. Tak tady to vypadá, no si můžeme podívat, si nevím, dívat, to nás teď nezajímá. Cvělý nás potřebuje v kuchyni. Já tady do tyhle z těch, když to nejsou scény, jenom takovýhle komentáře, tak já do toho budu povídat a se omlouvám, když tak mi vyjádřete, pak povědem, jestli vám to vadí, když do tohohle kecá, nebo jestli ne. A my jsme se měli do kuchyně a předpokládám, že asi jsme měli běžet za ním, ale jestli běžel sem, nebo to, jestli máme mapu, a evidentně asi sem, vypadá na kuchařku nějakou. Gulaš, že by se spálil, že se pálí, no tak to není možné. Evidentně to vypadá, že se ten kaldron vznikne v češtině. Kotel. Trhnu. A my s tím asi musíme něco udělat, ale asi takhle. Jo, asi to je viděl. With as much concern in your voice as you can muster, you say, Oh, no, this doesn't look good. you're pleased to notice he's dripping with sweat. I'll get you back for this, groundling! Jaký sráč. To opravíme. Jednou rukou úplně na férovku, protože jsme prostě namakaný. For a moment you hope the famulus really does raise his hand to you. But then he comes to his senses and leaves the kitchen, his face bright red. What a pair you are! To víš, no, my se rádi pošťukujeme. Tak, dostali jsme XP. A tady vidíme current food stock, daily consumption, tady máme to. A tady zatím je day one. Tam bohužel asi možná nevidíte, protože tam je webkamera, ale nic důležitého. Já se tady můžeme něco ukrást, protože to vypadá jako spíš. It's certainly your favorite beer, but you haven't drunk enough other beers to truly know. OK. Nic, co tady nás tam můžeme něco ukrást, nějaký jídlo na stole. Vegetables, bread, cheese, but the cook is Jasně. Co s tebou? Do you know what Loyonan wants? The maid gives you an amused look. Co tohle? She has often accused you of Která making nás things more zavolala, to není complicated mý than jméno, je nic necessary. si to, jak se jmenuje. Tak asi nic, můžeme projít tudy, kam to vede. Mapa tu není, počká M-ko jak zbysilej. Mapa tu bohužel není, já levelujeme. A tady můžeme něco vzít. Hey, what are you doing, Držu. groundling? Držu. We're still eating here. Why don't you go and get your own portion? Protože nechci, já tady chci to musím co nejvíc ukrást. The blacksmith. Do you want something? Jo, jenom tvoje jídlo. Did a horse bolt while you were trying to shoe it? It's certainly not on our plates. Jsou nějaký sráče, prostě nemají rádi evidentně trpaslíky. Je to prostě rozlišit, kolik to krát.
Máme 4 jídla, což je úplně paráda. Asi teda doufám, že tady to vypadá, že každý den, co straníme na cestách, že si to asi jako spotřebuje jedno jídlo, což tomu dává takový maličký survival prvek. Podíváme se, co to je. To je Lot Yonan's vaults are equipped with laboratories, a library, and private rooms for the family. Together with fakt veliké. A kdybyste si to nechtěli přečíst, nebo chtěli si to přečíst, tak určitě si můžete zastavit video. Já se omlouvám, jak jsem říkal, určitě by to dalo hrozně, nebo zabralo by to hrozně moc času. Ani nevím, kam jsem to vlez. Každopádně asi někam, no. A zabralo by to hrozně moc času, než by se všechno prošli a proposlouchali. Já bych byl nerad, kdyby to bylo na 150 částí série. Take it out, please. It contains artifacts belonging to my former famulus Goren. I wish to return them to him. He's in Black Saddle, 300 miles away. 300 miles? That's a long journey. Who are you going to entrust with this? I was thinking of you. Me? There is no one better to take on this journey. You have acquired much knowledge. You are almost a scholar. You know more than most famuli about Girdlegard and its inhabitants. It is time for you to go out into the world and see it with your own eyes. With pleasure. Takový sympatiák, co? A jak se jmenuje, to jsem si to furt jako nezapamatoval. Tak zeptáme se, budeme zvědaví. Magical devices. You better leave the bag closed if you want to avoid any accidents. Dwarves don't really like magic, and magic doesn't like you either. Rakas gave us so much craftsmanship that there's no space left in our bodies for magic. Strictly speaking, every time you've been too close to magic, it has ended in catastrophe. Tak. Perhaps I'll meet some dwarves on my travels. Yes, perhaps. But don't hold out too much hope. And be careful who you talk to. Not everyone out there likes dwarves. Yeah, goblins. They abduct baby dwarves and sell them to magi, from what I've heard. Not the best bit of business I've ever done. But what was I to do? The Longnoses threatened to throw you into the nearest river. Když jsem teda teď z téhle konverzace pochopil, tak on, ten náš trpaslík, ten náš hlavní hrdina, no myslím teda, že je to hlavní hrdina, byl unesený jako dítě goblinama a ten starý chlapík ho jakoby od nich koupil nebo vzal a vlastně on je asi evidentně zavázaný teďka a pracuje tam, protože to vypadalo jakoby, že ani nikam jinam nechodí, protože byl nadšený, že se vlastně může vydat na nějakou výpravu. Uvidíme, kam nás příběh zanese. Be on your guard. Look after the bag and don't lose it. May Palandiel be with you. And Varakas too, of course. I'll set off immediately. I'll see you soon, Lot Yonan. Tak vydáváme se na dobrodružství. Samozřejmě pokud najdeme cestu z tohle voltu. Tak, co jsme dostali? Něco do inventáře. Peníze, ty 210, jsme boháči a tady ten pytlíček s magickými artefaktama. Tak vydáme se na cestu a já myslím, že tohle je ideální část na to ukončit první video. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, určitě své připomínky napište do komentářů pod video a budu moc rád za každý like a odběr. Takže uvidíme se, když tak u druhého dílu. Mějte se, čau.